Já bych řekla, že za 40 let spolužití s Oldřichem jsem se nikdy ani vteřinu nenudila. Bylo to nádherný a jediná věc špatná, že tak předčasně to skončilo. Příběhy o lásce jsou všechny na jedno kopyto. Šťastný začátek a nešťastný konec. To můj příběh je docela jiný. Už samo moje narození, bez maminky, bez tatínka. To jsem totiž ještě pořád nebyl živ. Až za chvíli to udělalo. Cvak! A já byl na světě. Pane, to byla krása. Sice trochu zima, ale ptáčkové zpívali a ta vůně. Tak tohle je ten svět. Tak když stříhal film, tak samozřejmě film se na stříhacím stole taky občas pouští zpátky. No a s panem Macourkem to dotáhli do toho konce úžasného, kdy celý film je vyprávěný pospátku a i některé dialogy jdou pospátku. Jsme mu říkali, proč, prosím tě, tak udělali film o čtyřech lidech v jednom pokoji, to je taky kunšt, ale něco snadnějšího, takovou konverzačku nějakou, obyčejnou takovou. Ne, on musel mít vždycky něco takového zvláštního. Já strašně obdivuju na tom otci našem, když ono mu bylo 21 nebo kolik, když jste s tím začali vlastně s profesionálním divadlem. 23 a 20. Měl základy tady. Jasně. Exempla trahu. Otce, že jo. A vůbec v tom Pelřimu je to byl takový kroužek, rádo by se řekl, intelektuálů studentských, když jsme se scházeli takhle a měli jsme stejné názory na muziku, na kulturu a na humor a tak, takže tady z tohoto vlastně potom vykvetlo to všechno. V těch letech byl Pelhřimov takové docela příjemné malé městečko okresní, ale bylo to město s ohromnou kulturní tradicí. A jedním z takových těch hybatelů to byl můj otec Vilém. Ten měl na náměstí cukrárnu a kavárnu. A ovšem to, jak si ne zanedbával, ale to bylo až na druhém místě. Jeho hlavním takovým životní náplní byla kultura, bylo divadlo, hlavně divadlo. To byl až takový fanatický ochotník. Děda Vilém vzpomínal na to, jak prvně v životě viděl filmovou kameru. A to bylo v roce 1919, když jako voják po první světové válce byl takzvaně demobilizován a tam já si myslím, že začalo celý to, ta láska k filmu, divadlu a veškerýmu kumštu. Chcete vidět babičku na fotce? Počkejte, tadyhle jak jde do cukrárny. Aha, jo. To je nádherný. Já myslím, že to, jak vy jste s Oldřichem měli takový smysl, jednak zásadně smysl pro humor, ale jemnej. To nebylo ironizování, to nebylo schazování lidí. Nic nasprostlýho tam nebylo. To bylo po Pepičce. Protože Vilém to byl géroj, že jo? Ten. No, ale Pepička byla jedinečná. No jo, no, to bylo v nás taky, víš, ta jemnost. No jo, ale po kom myslí babička? Já vím, geneticky. My jsme měli ještě jednoho bratříčka, a sice Dalibora. Byl to takový dáreček, takový hezký. On se narodil na Vánoce, narodil se 2 dny před Ježíškem, takže to bylo takový vánoční děťátko. Těch Lipských, ačkoliv to byli cukráři a já nevím, takovýhle to,
tak u nich byla taková, bych řekl, slušná kultura osobní. Jo? Tam jste přišla a byla jste, jak se říká, doma. Nebylo to takový to zdvořilostní nic, povídání nebo tak. No a starý pán, když byl ve formě, tak vykládal děsný srandy. Ale hlavně museli jsme se všichni strašně smát. Jak se někdo nesmál, tak zarazil a říkal, vám se to nelíbí? Prostě fréje tohleto. Brácha to byl tekuté stříbro, nebo jak se tomu rtuť prostě. Prosím vás, pane, co to děláte? Vstaňte! To už tenkrát režíroval, prosím vás, to nám bylo asi 6 nebo 7 a on si vymyslel hru na rozesmávání. Prostě vymyslel hru, že jsme se posadili takhle do kruhu, jeden se postavil do prostřed a ten prostřední měl za úkol co nejdřív rozesmát aspoň jednoho nebo postupně celých těch 5, kolikrát tam bylo i 10 kluků. V Pelhřimově zavřeli Němci gymnázium, takže my jsme všichni museli být nějak zaměstnaní. A chtěli jsme něco dělat samozřejmě, takže jsme se dost točili kolem ochotníků a tak vznikl nápad vytvořit vlastní skupinu. Říkalo se tomu Dramatické studio mladých. Velký úspěch mělo představení z poezie Jiřího Wolkera. Přijel recitovat Václav Vidra a Oldík, ten už to režíroval. V tom Rubešovi to zasadil do takového jako jarmarečního prostředí a tam teda nápadama hýřil úplně a v cirkusu Plechovým taky teda. On na jeviště se dostal jako herec, to ano, ale spíš ho vábila ta režie. A tak když jsme se jako osamostatnili od těch starých ochotníků, tak prostě režíroval všechny ty naše hry. A takže to v něm tak nějak zůstalo a že se to v něm udrželo i dál, kdy byl v divadle Satyry, jako jednak jako ředitel, ale hlavně jako režisér. Už jsme připravovali zase další premiéru, a sice Zvláštního vydání. Ovšem to byla premiéra, která byla trochu hodně poznamenaná takovou špatnou událostí. Oldíka Lipských těsně před premiérou postihl kolaps, praskl mu žaludeční vřed. Ono, to krvácení měl ve svých asi, já myslím, že 22 letech. Bylo to v době, kdy byl v Satyře a jednoznačně samozřejmě to s tím nějakým způsobem souviselo, to obrovské nasazení, který měl. No. S bratrem jsme se dostali před kameru už v roce 1946, kde nám byly nabídnuty role dvou bratrů, kteří pomáhají partizánům, a bylo to ve filmu Václava Kubáska a tuším Josefa Macha V horách Duní se to jmenovalo. S tím Bráškou Daliborem, ten taky hrál ve filmu a hrál samozřejmě divadlo, taky velice nadaný, opravdu nadaný kluk. Hrál v Falkensteinovi například Královice Václava II. A další a další role. A bohužel umřel velice tragicky. Zabil ho blesk při koupání v místním rybníku, který se jmenoval Stráž. On mě akorát jednou zavedl k tomu rybníku, co se dostalo tomu Bráškovi. A to je vám zajímavý. Stáli jsme tam a on mlčel nejméně 4 hodiny. Neřekl ani slovo. Takže jsem poznal, jak ta rána je hluboká. On byl zatěžkán touhletou hrůzou
toho bratra a toho táty. Pan Lipský, starý, který režíroval velice odvážně všechny komedie, které byly k mání, tak si dovoloval, jak se říká, politické narážky. A to se mu stalo osudným, neboť ho, jak se říká, zavřeli nadlouho a zničili mu vlastně nohy. On potom velice špatně chodil. A kuriozní na tom bylo to, že ho přišel zatýkat četník nebo policista, který před válkou, před druhou světovou válkou byl pelřimovským četníkem a sloužil tudíž pod dědou, který byl jako rádní a měl ho taky na starosti. Takže ho znal ještě z předválky, tak přišel se slovy: pane rádní, ráčej prominout, já jich musím zatknout. A ukázal mu takový papír, kde bylo napsaný, že prostě pro rozvracení a já nevím co všechno, nesmysly, že teda tábor nucených prací. A děda Vilém se tak zamyslel a říkal: aha, noci jsou chladné, tak to abych si vzal teplé prádlo. Váš Horáz Bedman, alias doktor Kvarc, alias Hogo Fogo. Noci jsou chladné. Co? Noci jsou chladné! Jo, jo. To abych si vzal teplé prádlo. Jemu byla cizí, jak se říká, trága. On ji měl do sobě. On neřad měl vážné věci, poněvadž všechno, co zavánělo takovou vážnou nebo problematickou historií, tak neměl rád, protože on v sobě pořád nesl nějakou tu bolest z toho života domácího. No a Vrátě Blažek napsal výbornou hru satirickou, která se jmenovala Kde je Kuťák. Ovšem ta neblaze skončila, protože to psal se rok 1948, byla to taková zásadní satira na současné politické poměry, že prostě divadlo satiry bylo rozpuštěno. Bez rozlepování sáčku jsem si ani nedovedl život představit. Tak je co sáček, to kus mládí. Čím budeš, Bedřichu? Ptali se mě moji druhové a já jsem říkal: rozlepovačem. Ach, ty chlapecké sny. Byl jsem přidělen na filmu Haškové povídky, který točil Hubáček, režisér Hubáček, a Lipský byl jako druhý režisér. Když jsme natáčeli další sekvenci z filmu, tak jsme se dostali do ateliéru číslo 4 na Barandově, to byl dřevák takzvaně, a Hubáček byl na chodbě. Já jsem říkal, já musím jít pro režisera, a on říkal: počkej. A připravil tu scénu a natočili. Za chvíli přišel Hubáček, říká: tak už jste připraveni? On říká: to je už natočili. Tak. A ten se nestačil něco říct, protože byl zeskočený, ale spolknul to. S tím byla velká legrace, to přidám jenom jako přívažek, že ve chvíli, kdy se vylipily veliké plakáty na film Cirkus bude, tak v té chvíli zrovna vypukly volby a milý Oldřich musel plakáty sundat. Poněvadž všichni to považovali stranici za schválnost a výsměch tedy těm volbám. On měl tu lásku, to Cirkus Humberto. Já vím, že v mládí už čet prostě to Eduarda Basse a vůbec veškerou cirkusovou literaturu. Prostě cirkusový dítě to bylo. Když přijel do Pelhřima cirkus, on skoro na každém představení musel být. Když se ten film promítal v americké akademii,
v Hollywoodu, tak tam byli naprosto nadšený z těch čísel, včetně toho, jak byly teda od pana Kučery nasnímaný no. A technicky no, vymyšlený Oldřich uměl kombinovat tři ty artistické čísla dohromady. Samozřejmě to už vlastně začínalo... To nebylo jako jedna. To už vlastně začalo jeho experimenty s cirkusem v Japonsku. To je, jak vyhledávají exteriéry v Jugošce právě s panem Pečenkou. To jsou moc hezký fotky. No a vidíš, jak on byl šťastný. Byly to nejkrásnější exteriéry, protože tam na té lodi byly jugoslávský manekínky, ano. Tam byl laciný chlast, tam byly whisky originál v té době, víte, co to bylo? Za dináry, Amerika prostě. No tak tam, no a teďka ty rváči, ty Kopecký, že jo, Efa Menšík, Štercl, no prostě vybraná Rudla Dale, Rudla Cortés. Celý Vlachův orchestr, tak si umíte představit, jak ta loď duněla v noci. Já si pamatuju. Ale ještě pro Oldřicha je charakteristický, tak on byl režisér. On říkal, režisér může za všechno. To ne, že může všechno, ale že je zodpovědný za všechno. Ano. Ten tam lítal jak hadr na holi. Nebylo to nic platné. Já jsem si vždycky na něm strašně vážil toho, na veškeré jeho práci, jak se nebál experimentovat. Protože de facto celé jeho dílo je jeden experiment za druhým. Ono to už začalo v divadle, kdy kombinoval divadlo s různými projekcemi a promítáním diapozitivů a podobně. Dá se říct, že i třeba Limonádový Joe je vlastně na svoji dobu naprostá novinka, parodie na western ještě v našich končinách. A vlastně už předtím Muž z prvního století. Já prosím, teď jsem tu nebo tam. Abych tedy upřesnil, tady je to jaksi východ nebo západ. Já stran vystupování. Je z prvního století. To bude světová událost. No a myslím, že to byl první tehdy ještě československý sci-fi film, jo, a opravdu byl takový, já bych řekl, na úrovni už tam byly takový nápady, které později se odehrávaly v Hvězdných válkách. A myslím, že i tady z toho dětství potom vznikaly ty filmy následující z těch rodokapsů, třeba Čtyři vraždy, Stačí drahoušku, no a z těch detektivek třeba Adéla ještě nevečeřela. Tohle to je ta pravá Adéla, teda ona se nemenuje Adéla, já nevím, ten latinský název se zapomněl, ale prostě je to masožravá rostlina, tady tím se živí, tady jsou takový pytlíky jako a tam lapne vždycky tu mouchu nebo něco takového. Ono se nemá tam dávat žádné maso nebo něco takového, což je pověra taková, ale hlavně udržovat čistotě, rosit hodně, a nezalívat vodou, ta voda by měla být převařena vždycky. Tady budete pultu a nikdo ani nepromluví. To je pan Hlinomas, bude tady papat tu skleničku, nějaký výraz. Říkali, že jo. Tak jako tam stojím to pultu v té první řadě a ten Tomsa, který stál za mnou, tak mě chtěl vytáhnout pistol, protože jsme byli všichni v těch kobojských oblecích, že? Ty vysoké boty, to šily jako v modním salonu. Jak mi chce vytáhnout pistoli, tak zmáčk ten kohoutek, nechtíc. Já to měl nabitý, no to víte, to rána. Já utřenej kus zadku, proděravili kaloty. No ale pan Lipský nevěděl, říkal, stop! Kdo to byl? Kdo by to byl, jsme byli ticho a akorát tomu se mě říká doucha, ty jsi to měl nabitý, jo. A pan Lipský říkal, já to poznám podle kouře, podle dýmu. A ty takhle šel. Samozřejmě nic nepoznal. Povídá, no, tak to je hezký. Takže, kdo to byl? Jsem se tady ruku s Tomso, ale já jsem byl jeho miláček a Tomsa taky povídal. To jsem si mohl myslet, pánové. On z nás vymáčknul i to, co tam nebylo.
tou svojí jemností a ohleduplností, aby se nám něco nestalo, tak nás vlastně nepřímo donutil k tomu, že jsme se trumfovali a chtěli jsme vejš a chtěli jsme dál. To, že dneska, už řeknu třetí generace, třeba je ve světě respektovaná a uznávaná naše kaskadérská škola, no tak ty základní kameny k tomu postavil pan Lipský. Jo. Limonádník figuroval mezi zahraničníma filmama pro akademii, čili v širších nominacích na Oscara. No. Tam k tomu se váže krásná příhoda, protože na tom jednom oficiálním promítání byl taky Henry Fonda, kterýmu se to moc líbilo a tak se smál až spad ze židle. Jedna, dvě, tři! To je on, mého srdce šampion. Ale bylo krásné, když jsem prvně jela s filmem, to jsme jeli do NDR a tam se jim to zoufale nelíbilo. Ten film, to byly takový ty, to jsem byla s panem Hlinomazem, ty filmy, to bylo venku na takových, v těch letních kinech, úplně byli naštvaní, házeli po nás flašky, když jsme šli na to pódium, teda po filmu. Oni buď tomu, ty NDRáci jsou nějaký divný. Teď už jsou změněny nebo stejný, nevím. No prostě se jim to zoufalo, oni to nepochopili, nebo nevím, prostě se jim to nelíbilo. Vím, že jsem byla zoufala, co máme dělat. Že jim vadilo snad toto, úplně pískali, když jsme jako mrtví a pak, že vstáváme zase už to ke konci, tak tam pískali a prostě to tak nechtěli, já nevím, nikdo mi to nevysvětlil doteď. Jo, a ještě něco vám řeknu, paní Byt. Snažil se získat taky nějakou práci mimo Československou socialistickou republiku. Byli v Paříži, myslím s Macourkem a tak dále, měli všechno vyjednáno. Přišla direktiva, že ne. Tak ne, no. Liceum, kde jsem byl vychováván, mělo vynikající pověst a pedagogický systém byl velmi rozumný. Hoši zvlášť, dívky zvlášť. Stejně tak mělo ředitelství porozumění pro naši přirozenou hravost. Můj bože, jaké taškařiny jsme to vyváděli. No a tak jsme byli nenásilně formou hry vedení k tomu, abychom vyspěli ve zdatné jedince a mohli později, v budoucnu, zastávat odpovědná místa ve společnosti. No, pracovat s dětskama se říká, že to je těžká práce, že jo? A na druhé straně se zvířatama to je taky těžká práce. A teď, když se dají děti a zvířata dohromady, tak to je opravdu nejtěžší práce. Když mají filmovat, nemají náladu a nefilmujou, jo. Tak to se tam stalo kolikrát. No tak brácha prostě na mě udělal ze mě takovou služku pro všechno, takovou osobu, že já jsem musel být ráno v ateliéru už připravený, co kdyby se medvědům nechtělo, tak se točil náhradní program. Já jsem Cibulková kuchařka. Těší mě. Nagelfogl furt nebaníková uklízečka. Těší mě. Já jsem byla ve sklepě. Ano. Se podívat na těsto, že nekyne. A je to tím uhlím, je? A ten pan Lipský, to byl takový boží muž, víte. Já jsem ho v životě neviděl rozčílenýho. A je zajímavý, že ty lidi, kteří mají smysl pro humor, tak mají takový čertíky ve očích. A já jsem to zbožňoval. Prostě použil jednoho člověka z toho důvodu, aby to byla legrace. A zneužil ho víceméně. Toho člověka, ano. A on je z toho tak potutelnou radost. Jo? On mi říkal, pojďte se podívat. No to je ono. A teď měl tak potutelnou radost, ale neříčil to, ale prostě měl radost, že toho člověka našel, využil a zneužil. Ale v tom dobrým slova smyslu. On na první pohled, kdyby ho člověk nepoznal, kdyby nevěděl, kdo to je, tak by si myslel, že je to nějaký bankový úradník nebo ředitel pošty.
zkrátka seriózní pán. A já si myslím, že v tom je tajemstvo jeho úspěchů s těmi jeho komediálními filmami, že on při tom režírování jako keby se ztrácal a nechal volnost tým hercům, kterých si obsadil a kterých bylo cítit, že ich má rád. Přišel Oldřich, že bychom mohli udělat něco z Haška. To byl jeho nápad. Myslím, že to byl nápad, abych to řekl takhle. Mně se to taky líbilo, ale nepovedlo se nám to moc. Hned povím jak. Hašek sám o sobě, jak víte, je humoristický autor. A Oldřich si zamanul, bohužel se nedalo nic dělat, že ještě tento humor umocní. Čili, že to bude humor na druhou. A v té chvíli ten Hašek to nebyl. Zlehčoval takovou tu určitou pompéznost, že jo, to vždycky. Ono to souvisí s tím, v čem vyrůstal, protože on byl ovlivněný tou meziválečnou avantgardou a tam se vysloveně všichni víceméně jako trošku zlehčovali. Co to je? Jábko. A to je likvidátor zemské přitažlivosti. Takové hračičky, profesore. Kdybyste si raději vynalezl řádný plnovous. A dneska bychom řekli casting, vypsali jako, kdo přemluví pana Dočelomanského do češtiny. A protože to byl jako operní pěvec, velká hvězda v tom filmu, a pan režisér to chtěl ještě, aby to bylo nad věcí, tak on to taky, pan Dočelomanský, takhle hrál. Salsa verde, že jo, tyhle věci. Tak mně se to strašně líbilo a šel jsem na toho s obrovskou chutí. A pak mě pan režisér volal a řekl mi, že vybrali mě a zároveň mě potěšil v uvozovkách a říká, a Láďo, když to zkazíte, tak mi zkazíte celý film. Protože když budeme špatně mluvit hlavní představitel, tak k čemu ten film bude? No tak to jsem takový stažený, slušně řečeno, zadek z toho. No a pak začalo to natáčení, trvalo to týden a bylo to snad nejhezčí práce v mém životě. Nebylo by přec nádherné, kdyby teď z té pekelnické barabizny svištěly ohnivé šípy zvící salašárské zvonice? Bohužel, milí Ignáci, tyto poetické fenomény musíme odkázat i do říše bájí. Bohužel. Pan Lipský měl opravdu talent na to, aby si najal přesně lidi, jako měl Fellini, že prostě důležité je mít dobré interprety, představitele, aby se lidé mohli ztotožňovat a s těmi figurami a aby byli vlastně uvolněni. Že? Oldřich Lipský se stal naším prvním režisérem, nás dvou nováčků, kteří zatím měli zkušenost s divadýlka malýho. A on to byl taky, který chtěl, abychom v těch filmech se ukázali. Každého čtvrt roku opouští jeden z nich bránu našeho závodu sanitním vozem. A každému z nich jsem tady na té točně říkal, neber úplatky, nebo se z toho zblázníš. Ale je to marný, je to marný, je to marný. Zcela profesionálně dodržoval to, že když se na nějakého herce ta role hodila, tak ho obsadil, a když ne, byť by to byl bratr nebo tatínek, ku příkladu, no, protože děda Vilém rád hrál. Nemůžeme nevzpomenout. Ano, rád hrál. Nemůžeme nevzpomenout. Každý nedělní oběd začínal. Oloušku, bude tam něco pro mě? Ale pak zase nutno říct, že když... A otec vždycky začal, tak se celý schoulil a říkal, já nevím, nech mě. Takovou lásku k tomu humoru, jako měl Oldřich Lipský, to si myslím, že jsem se nesetkal s tím. On, když prostě byl za tou kamerou, tak jemu ty očička tak zářily, on byl jako nejvděčnější divák toho, co se před tou kamerou odehrávalo. Marečku, podejte mi pero. Já jsem Tuček, pane profesore. Ano,
Hliník je stále nepřítomen. Hliník se odstěval do Humpolce. My jsme vlastně prožili celý plodný život v komunismu. A my jsme byli srozuměni s tím, že v tom komunismu umřeme. A tudíž my jsme byli vděční za každého člověka, který v těch strukturách měl nějaký vliv a který pomohl dobrý věci, pomohl dobrýmu filmu na světlo, jo? Pomohl herci, který nesměl, nějak prostě to zařídil, aby ten zákaz pominul. A já si myslím, že Oldřich Lipský patřil právě k těmhletěm lidem, že on tam na Barrandově měl dobrou pozici po této stránce, ale on vlastně taky trošičku je oblafoval, říkal, víte, já tohle neumím, že jo, čili oni ho nenutili dělat nějaký takový ty katedrály atomový, že jo, a takovýhle blbosti. On řekl, já prostě umím humor a já prostě budu dělat jenom humor, což oni mu jako nechali, to ano, dobře, tak to my taky potřebujeme, tak ano, že jo. Kam nás to poslali? Ponukol mi úlohu mimozemšťana vo svojom pripravovanom filme, mne a Julovi Satinskému. No a ja som, pamätám sa, že som mu hneď odpovedal, dokonca mám taký pocit, že som mu poslal telegram, že som veľmi rád, že mi tú úlohu ponúkol, lebo ako mimozemšťan sa už dlho cítim. To jsou lidé. Krásné. O tom to je, že jo, prostě jako ten konec, který je opravdu depresivní, jak prostě skončí opět mezi těma popelnicema s tím strašidelným svinstvem, které nás zaplavuje a zavaluje, tak ten biograf by se měl hodně promítat, protože o tom to je, že to lidstvo skutečně si sype jed na chlebíček samo. Produkční z filmu Cirkus v cirkuse se jmenoval Kuševič. To byl takový typický stranický despota, který Lipskému vždycky kontroloval. A Lipský byl velice tolerantní člověk, ale neuměl mluvit s pitomcema. On neměl rád hloupí lidi. Když je chytrý člověk a uměl mu to vysvětlit a zdůvodnit, tak s ním jednal na rovině. Ale když viděl, že někdo blbne a dělá holoviny, tak nevydržel. Ale on se nějak, aby dělal rámus, tak dále. Ne, praštil ze židle a říká, a s Bohem a uvidíme se v Praze. A to byl tanec okolo něho, aby ho přemluvili a aby zůstal. To nebyl takový ten režisér, jo, tak tomu nebylo dáno. Takový mírný povahy. Ale byl výbušný, byl taky. Když se mu něco nelíbilo, tak já mi v divadle jednou roztřískal židli, úplně pěstí takhle, no a taky na to doplatil rozčílením, praskl vřet žaludeční. Zpočátku vypadala dost nezajímavě. Z okna licea jsem občas ženy vídal, to je pravda, jenže většinou byly už složeny. A návod přiložen nebyl. Věděl jsem, že jak si ji složím, takovou ji budu mít. Stačil by malý omyl a může vzniknout nějaká podivná věc. Jsme se samozřejmě ne vždycky stotožňovali s jeho pojetím. Já si vzpomínám, že když jsme s Láďou Smoljakem seděli v té třídě ve filmu Marečko, podejte mi paru, a poprvé nám přišla Iva Janžurová v
v tom účestu a začala mluvit vysokým hlasem, tak my jsme se na sebe s Láďou podívali a řekli jsme si, to není možný. Ty takhle jsme to nenapsali. Pak, když byla přestávka, jsme říkali, pane režisére, vy jste se takhle dohodli, že ona bude takhle pištět podivně. A on říkal, no ona se jí to teď líbí, že tu roli takhle pojala, tak já jsem jí to nechal takhle udělat. Já vím, že Hrdavec není hovnivá. Já jsem to řekla, že mi vás bylo líto. Vy jste tam s ním stál tak sám. S kým? S tím svým broukem. Ale to není můj brouk. To mi poradil Horát, ten blbec. Nám to připadalo moc do komiky. Jako. No jo, ale postupně si na to zvyknete. No já už se to teď nedovedu představit jinak. Bohužel on se málo hádal a někdy měl se mnou víc přijít, to jsem mu potom vyčet. On radši kejvnul a chtěl jako to mít všechno v pořádku a abych já byl spokojený a tak dále. A tam, myslím, nadělal dost, i v ostatních některých filmech to je vidět, kde se nechal jaksi přemluvit, tam mu to ujelo. A on byl obdivuhodný tím, že vždycky, když točil film, tak už měl v druhé kapse scénář druhého filmu. Nezahálel. Já jsem si říkal, jak to může dělat, že jsem soustředěný na jednu věc a ne, on jednu točil a druhou už měl jako v záloze, co bude dělat pak. Je pravda, že on to občas přinesl i domů, protože já jsem vždycky říkal, tati, prosím tě, nemůžeš mě dávat 15 úkolů na jedno, já nejsem filmový štáb. Ubohé děvče, vždyť je to muž. A jaký? Lesnický adjunkt Vilja Deži. Politoval jsem však jeho nevěstu, krásnou Mirjotu, dcerušku našeho Richtáře. Třeba na Tajemství hradu v Karpatech jsme všechny ty figury z té vesnice a taky všechny byly vyfotografovány. Jsme měli všechno vyfotografovali, abychom si to mohli pěkně položit vedle sebe. A pan Lipský, přestože byl velmi vytížen, tak vždycky přišel se podívat, aby prostě ty věmy už měl a vedle toho měl prostě velkou dokumentaci, aby jsme si s tím mohli hrát. Pokračujte. Prosím, prádlo. Prádlo mám zde. Prosím, další. Rád vymýšlel nebezpečný a riskantní akce, ale na druhé straně povahově byl úplně opačný, ne kvůli tomu, že by se prostě bál on, ale myslím tím, že měl obavy o ty, kteří to budou realizovat. Jo. On jako myslel za druhý lidi. Myslel za spolupracovníky, on myslel za nás, takže on to potom samozřejmě všechno prožíval několikrát. Když jsme točili ty veterány, pan Hrušinský byl nemocen velmi už a kdy prostě skutečně byl vyčerpán a nemohl, jako už nechtěl točit, protože byl opravdu unavený a nemocný. A že ten pan Lipský ho vlastně opatroval jako rodného bratra. Neměl takový, no tak do něj něco napíchejte a ať prostě pracuje, ne? Nic takového. Cigarety nemáš? Jaký bys si chtěl? S velbloudem. Zabavuje se. Bohužel spolupráce s tatínkem, moje jako střihače, s tatínkem byl jenom film Tři veteráni a už bohužel při dalším filmu, což byla velká filmová loupež, tak táta onemocněl a už jsem to dodělával, teda přičem dodělával to pan Zdeněk Podskalský a s ním jsem teda to dostříhal, ten film. To byl člověk, který neobtěžoval svými potížemi. Zase vzácnost v Čechách. A nesnášel, což bylo velice krásný, vidět pakat mužskýho. To ho zničilo úplně.
On říkal, co pak ženská, když brčí, ale mužský. To je ztráta něčeho velkého, člověče. On mužský, když brečí, to je hrozný. Já jsem s ním jela do Kolumbie, do Kartacheny, tam byl festival. No a pan Lipský, víte, on byl takovej jako, on byl, jak říkám, jaký byl úžasný, ale on je takovej seriózní, mi připadal, že není dobrodruh. A já jsem dobrodruh a vždycky jsem jako utekla, šla jsem po městě a on říkal, že to nesmím a tak jako mě hlídal. Já nevím, buď se bál, že mě někde sežerou, zabijou, podříznou, ale tyhle věci mě nebavějí. Bejt sedět někde společensky, no tak radši vyskočím, ať mě podříznou, radši ale si zazvíju něco, abych měla nějaké zážitky. Tak to bylo, že on, byla jsem s ním víckrát, tak byl takový jako, že jsem se k němu duší nemohla přiblížit. On byl někde jako za sklem, kdyby byl. Tyhle vraždy stačí, drahoušku. Krásný bylo ovšem to, jakže ten Oldřich byl takový hravý, takový prostě rošťácky vymyslel rošťárny a klukoviny opravdu, tak zase byl na druhé straně strašně starostlivý otec, ale tak až přepjatě. A ty děti, jak běhali po té zahradě, tak to najednou vydal rozkaz, děti ke mně. Šárka ta jenom přihlížela a on přišel, každému dítěti dal ruku takhle na čelo a zkoušel, jestli nemají teplotu. No, po ránu jsme vždycky vyšli bystře na pláž. Okamžitě všichni si prostřeli, co měli, že jo, ty ručníky a tak. Rudolfek zalehl a už se opaloval. No, Oldřich, to se ví, to nezůstalo takhle. To bylo, Borku, neběhej tak daleko. Luděnko, vem si ten klobouček na hlavičku. Borku, namoč si ten kapesníček, to slunce strašně pálí. Jak kdybych to viděla dneska, ten Rudla se pomalu posadil, rozhlíd se po pláži a řekl, tady klid nebude. A zase si klidně. Nové odvětví vědy vedou k domněnce, že na Marsu žijí modrozelené řasy. Chtěl by si letět na Mars, chlapečku? Prosím, ano. Tak ho tam pošlete, pane Strouhal, a bude konečně pokoj. A ne? Taky neho. On totiž o manželovi říkal velmi s potěšením, že ten člověk má 6 vrtulí u prdele. Taky když vám hned nezabral lék, i když lékaři tedy se snažili, a když to nezabralo, tak on říkal, to bude nemoc, kterou doktoři ještě neznají. To je zajímavý a v mládí byl docela normální člověk. Vždycky se hromadně pracovalo na zahradě a děda právě vždycky přines úžasný občerstvení a vočka, víno, tak jako to bylo jaký zpestření té práce. Táta vždycky měl, jo, na té zítce takhle připravený to. Při uzení. Udělo se, tak měl připravený takhle džbánek s vínem, džbánek s vodou. A teď si to tak různě ředil. A tomu se říkal, že slouží mši. No, on měl takový ten no to byl obřad, celý obřad. Uzení, to od nákupu a všechno. Nakrohali jsme zelí. A teď zelí nám kysano v garáži, která se nepoužívala jako garáž. To byla taková místnost, dá se říct. Zvláštním určením, 13. komnata, a občas jsme tam spolu stáli a on... Dlouho jste tam stáli? No, tak, noci jste tam stáli. Záleželo na mnoha okolnostech s tím vínem a on mě školil, jak se pije víno, co v něm mám hledat, v kterém víně. A takhle jsme tam trávili občas ty večery, bez stoje samozřejmě. A pak v tom období, kdy to zelí už jako už bylo kysaný, tak jsme toho začali ochutnávat. A on si to vzal a teď jet a pak se dlouze zamyslel, podíval se do dálky a řekl, jenom
Barbara může jíst kysaný zelí k vínu. Vím, že když jsme třeba jeli z nějakého natáčení, tak se zeptal, pospícháte domů? Já jsem říkal, no moc ne. Tak pojďte na vínečko, jo? A už věděl, že v hospodě tam mají něco dobrýho a posedět, popovídat, to bylo jeho potěšení. Víte, třeba bylo to, že třeba nám snažil se pomoct s bydlením, protože my jsme bydleli v malém bytě a on tím, jak byl takovej podnikavej a prostě dovedl organizovat, tak nás stále nutil, abychom aspoň něco koupili, když nemůžeme vyměnit byt za větší. Měl srdce na pravém místě. A tehdy se mi rozbušilo srdce jako splašené. Byla to láska na první pohled. Já jsem věděl, že chcel natočit film Cirkus Humberto, že ten scénář mal připravený. A já jsem věděl, že je to vlastně jeho srdečná záležitost. On nám rozprával počas naší spolupráce, že má připravený ten scénář a že se do toho chce pustit a že se na to těší. Mám taký pocit, že to považoval za také vyvrcholení své filmové kariéry. A jako Mirek naschvál vlastně až v téhle době, kdy už teda byl poměrně nemocný po té operaci první, tak se dařilo, že ty prostředky finanční se daly dohromady, že by se to mohlo natáčet, což byla taková jako druhá vlastně tragédie k té nemoci, že táta moc dobře věděl, že už teda on se toho zúčastnit nebude moc. Ta nemoc, která ho zaskočila, postihla i mě právě nejenom tím, že jsem jako lékař se o něj pak staral ve smyslu teda v té operační chirurgické léčbě, ale i jako člena rodiny. On byl 40 let po takzvané resekci žaludku, což je operace, kdy se část žaludku vezme pryč a napojí se to tam prostě a bohužel po letech, po desítkách let od téhle operace může v tom žaludku, kde původně byl vřed, může v tom žaludku chronickým drážděním na té sliznici vzniknout nádor. On to snášel docela dobře, on byl úžasně statečný, on jedl, on myslím, psychicky se sám si občas když si chtěl něco dát, tak se podíval teplým tím tázavým zrakem na mě a říkal, můžu? Jsem říkal, no tak pokud to teda máš na to chuť, řekl, no má, tak si to vzal, neměl s tím, nedělal ze sebe nemocného člověka. Ve skutečnosti vystupoval, že je míň nemocný, než ve skutečnosti byl. Byla to těžká léta, o vodě, o suché kůrce. Jedinou útěchou mi byla láska mé Anešky, která na mě opravdu těch 30 let věrně čekala. A přišel den a brány vězení se otevřely. Ověnčení šedinami stáří jsme oba, stařeček a stařenka, kráčeli podzimem života žvatlajíce sladké nesmysly. Konečně šťastný. Udělal mi dort, že jo, mami, s dvojkou, s třešní, no a tady jsme s Kubíkem, no. Jak to do sebe cpeme. No a tady, jo, a tady nám koupil člun, s kterým jsme pak ještě dlouho potom vlastně jezdili. A on vlastně hlavně většinu věcí vždycky kupoval ve dvou, aby jsme měli každý svoje, aby jsme se nehádali. A ty Tatry, pamatuješ? Tatry vlastně. To je to, že předvídal. No, předvídal, že kdyby věc byla jedna, takže byste se poprali. No. Bohužel Tomáše, toho už se nedožil vůbec. No. No, tam se ale zase ty geny Vilémovi trošku objevily.
vas caminando por las tardes, repiqueteando tu taquito en la vereda, marca compases de cadencias melodiosas y una milonga compadrona y callejera, y en tu vaivenes pareciera la bailaras, así te miren y te miren los que quieran, porque tú llevas en tu cuerpo la arrogancia y el majestuoso ondular de mi bandera. Tardecita criolla, de límpido cielo, bordado de nubes, llevas en tu pelo, linchita argentina, que es todo tu orgullo, y cuánto sol tiene, y esos ojos tuyos.